tak nám přijíždí pomoc. Vypadá to, že tu nezmrzneme, že tu do rána nebudeme. Že nám jede pomoc, tak vypadá, že dneska ještě se vyhrabeme. Jo, když se daří, tak se daří. Tak to vypadá, že nás dneska se vytáhne silnější technika, než je náš Jeep. Budeme tahaní z metr a půlový závěr. Metr a půl, možná metr 50. Mě to jedno. Zimní výbava, kterou máme, viď? Ani lopatu, vole. Tak kluci v Praze, pepíci, koukejte, jo, jak se tahá na Šumavě. Zapadlý offroadík. Co, je ti teplo, děvče? Po hodiny čekání? Tak, já jdu sem. Honzo, to je frajeřina, viď? To se můžeš pochlubit jenom ty! Takže to nejde, chlapi. A jsme venku. No, ještě jsme se ustlali. To není možný, kolik je tu sněhu. Že bychom z toho největšího byli vytáhlí. Ochu, tak to je luxus, ty vole. Nejde ti pravý přední, vůbec. Vůbec? Vůbec. Nevím, co jsi s tím udělal. A kde je technika? Vypadá naše pohřebiště, kde jsme strávili s Honzou hodinu romantického večera. Jak dvě bokvice jsme tu seděli, zapadli díře.
Je vidět, že Honzík je zvyklý a zkušený lesník, že ví, jak za to vzít. Já pojedu za tebou! Díky moc! Díky! Ale levý hrabalo! Všechny tři, jeden tady to pravý, přední nešlo. Si myslím, že bychom si měli pořídit tohle na ježdění a na blbnutí. Tyvo, to by nás chutí za kousu. A tady teplejc. Tyvo, tam je sněho, to není možný. Tak, máme doprovodné vozidlo. Asi počkej, až ho se převalí, aha, aby jsme v kopci nezůstali. Tam je sněh nafoukaný, vole. Jo, říkal? Půl metru je tady. Já jsem koukat to hrnul před sebou a měl co dělat, vole. Ty vole, Honzo, tady je zima, ono začne mrznout už, ty vole. Nevím, jestli jsem se neměl nechat vytáhnout i tady, vole. Tak to rozjedeme ještě. Co vy? Musíme rozjet. Ale jako z toho nejhoršího jsme snad venku, ne? Jo, ty, my hrneme před sebou, podívej se jako kus. A pak už je to z kopce, ne? Musíme tam vyjet ještě ven. Honzo, po dnešním dnu tohle už tě dneska nerozhodí. Mně ne, ale auto jo. No, to je pravda. A by nebo ne? Já ti řeknu. Ne. Stojí.